A první video bude z Free Battlegrounds, což je hra na Robloxe, kterou pravděpodobně neznáte, ale budu doufat, že ji znáte. Pokud ne, tak vám ji milé rád ukážu. Ani toto je moje první video, takže neočekávejte žádný skvost nějaký, nějakou evoluci v youtuberovém průmyslu. Dělám to poprvé, takže to budu muset ještě potom nějak dopilovat. Dopadně. Dnešní náplň videa bude, že se pokusíme vylovlit náš Ice Fruit a hlavně vám chci ukázat tu hru, pokud ji neznáte. Každopádně budu velmi rád, pokud se vám video líbí, kdybyste mi dali like nebo odběr, velmi moc mi to pomůže a podpoříte mě v tom, aby jsem tu tvorbu dělal dál. Moc by mě to potěšilo. Takže už budu vykecávat a vrhneme se už konečně do gameplaye, protože mě to nebaví tady však kecat jenom. Věřím tomu, že vás určitě taky ne. Tak to bolí, to hodně bolí. Hlavně naše hlavní náplně se tady... Aj, tak to bolí. To hodně bolí. Tak teď jsem odepnul momentálně nový můj, což jsou kroupy, hádám. Wow, kde je? Tamhle na straně. Jo. Mám takový pocit, že tento souboj bohužel nevyhraji, ale budu se snažit. Pokud je taky přes, aby jsem tento souboj vyhrál, tak to můžete napsat do komentářů, pokud se vám bude chtít. A tak trošku to bolí. Hodně to bolí a pro mě Dragon V 2 user, takže to je velmi v hubu. Já tady není pustím svůj sníh. Úplně ho zničím. Ale no tak, neříkej mi, že týmujou. Jo, oni pravděpodobně týmujou, ale zdrhám. Ach jo. Proč je život tak krutý? Proč? No ne, já netýmuju, já jenom bojuju svůj boj. Takže zdrhnu. Každopádně já nejsem runner, já jenom prostě dělám srandu. Prostě jenom robím srandu. A hajzle. Sakra. Já se trošku točím moc pomalu, ne? Natočím se moc pomalu, to zvládnu. Aj, tak rajta, tak to bolí. To mě bolí na srdci, to bolí mé bolavé srdce. To, že umírám, to je takhle hroznou smrti. A začne tady snížit. Mám snížek. Tady máš teď si byl vysnížkován. Paráda. Pojď sem. Tě dohoním. Kdyby to měla být ta poslední věc, kterou udělám. Ale víte co, vypořádám se s tady tím light userem, protože fakt jako já nemám typky, fakt jako nemám rád, takže kde je? Aha, tak mě kreflára, tak to jsem úplně nevychytal. Takže
Omruku se omlouvám, ale mě prostě crashla hra. Jo. Tak nevadí, tak se konektneme. A budeme doufat, že další lov na hráče bude úspěšnější. Já bych rád získal ten Dark Quake, ten mytický nový fruit, protože jako je docela OP, ale nejdřív jsem asi chtěl Niku, že jo. You like V4 plus Dark plus what bro easy what this like guy I'm finding him. Mám takový pocit, že tady to nebude úplně family friendly server. Jaký toxický lidi tady hádám asi budou. Což je velmi špatná věc. Jako kdyby to mělo být něco správného. Tak trošku se obávám toho, že tady je Soulfruit, takže já jdu opačným směrem. Protože já se tak trochu Soulfruitu bojím. Ano, Soulfruit je velmi OP a nechápu, se tam dostal takovou rychlostí, ale mizím. Dělám tady za sebe ledový kolotoč a zdrhám. Musím rychle zdrhat. Takže dopadně, jak se vůbec dneska máte? Můžete mi to napsat do komentářů, jak se máte. Protože bych to velmi rád věděl. A promiň brášku, ale tady to je zákon přírody. Jenom ty nejsilnější přežijí. Což není pravda, jenom ti nejchytřejší přežijí, ale to nevadí. Pořád. Je to zákon přírody prostě. Tak to bude snažit zdrhat, akorát, že čus. Nohama. GG. Když už jsem ho takhle hnusně napad, tak aspoň mu řeknu, že to bylo GG, protože to bylo GG, jako mě to určitě jako bavilo. Já prostě jako mám rád jako útočení na lidi, prostě baví mě to, potom tady ta hra taky je, protože se to jmenuje sakra Battlegrounds, kdyby tam bylo třeba Fruit Sandbox nebo což je hrozný název, ale jmenuje se to Fruit Battlegrounds, takže to je v bojování s ostatníma hráčema. A já samozřejmě respektuji tento titul. Ne, škoda. Mohli bychom někdy zkusit udělat video na opening nějakých fruitů, ale to já nejdřív musel udělat. Každopádně jsem si stáhnul jednu aplikaci, která by mě měla pomoct levelovat rychleji, ale na to video fakt jako dělat nebudu, protože to budu zapínat pravděpodobně přes noc. Protože jsem tak trošku línej. Jsem tak trošku línej. Ano. Ano, jsem línej farmit, neptejte se mě proč. Protože jsem prostě línej farmit. Nebo ne, že jsem línej farmit, ale já farmím v podstatě pořád, takže proč se to trošku nezlehčit, přece jenom žádnou výhodu mi to neudělá, stejně budu stejně useless, protože tady nejde o to, kolik máš skillu, ale o tom, jaký máš ten skill. Prostě ty moves tomu taky pomáhají, ale skilly jsou taky důležitý. Aj, ta krajta, tak to není dobrý, on má Dark Quake. To se mi nelíbí. No sakra, tak to je v háji. To se mi nelíbí, i do prkený ohrady. Ach jo. Škoda, jsem prohrál. Pardon, že jsem se takhle podívala, já jsem musel se prostě podívat. Každopádně si vezmeme jiný fruit, protože přece jenom já jsem s tím ice jako nechci moc farmit. Vezmeme si můj milovaný leopard, který jsem dostal
informací mého štěstí. Nechápu, jak jsem mohl být tak lucky, ale pořád je to dost velké štěstí, takže si ho velice cením. Ten Dragonware 2 se nepočítá, jo? Cenek jeho opravdu potenciál by byl těžko dosažitelný a navíc jsem se těžko hraje. Tam jsem vyplejtoval move, který se nabíjí docela rychle, ale je velmi OP, takže... Uj! Můj kill nyní. Sakra. To se mi nepovedlo. Meče na sama. Jaj, tak rejte, tak to bolelo. To mě zabolelo u srdíčka. To mě hodně bolelo. To mé srdečko velmi bolelo. Au, a tady to mě taky velmi bolelo. Ale ne u srdce, ale psychicky mě to bolelo. Stejně ho zabiju, takže to je jedno. Aha, takže pán je tamhle nahoře. Myslí si, že mě zdrhne. Nikdo mi nemůže zdrhnout, jsem neparazitelný. Tady jsem trochu mezi barákama, protože jsem línej to obcházet. Kde jsi? Já si tě najdu. Pokud tě teda vůbec někdy najdu. Věřím tomu, ale že tě najdu, takže... Uj. Sakra. Ratatatata. Tak to není dobrý. To se mi vůbec nezamlouvá! Mám šanci zdrhnout? Nemám šanci zdrhnout, tak zdrhám. Bye bye. Bye bye, kámojdo. Jsme se spolu užili srandu, ale já zdrhám. Já bych potřeboval kameřiče ten stejný level, aby jsem mohl mít Soru. Soru je v podstatě takový lepší dash. Doufám, že se mi tady to první video povede, a jestli ne, tak se omlouvám. Je to přece jenom první video, takže... Co to stalo? Mám takový pocit, že tady to asi není správně, že se tady to děje. Já se radši zresetuju, protože tady to se mi úplně nelíbí. Každopádně, kdyby se vám tady to video líbilo, tak to můžete prostě ohodnotit lajkem nebo odběrem. Moc by mi to pomohlo a podpořili byste mě v mé tvorbě, kterou tu právě vytvářím. Každopádně já jdu po tady tom týpkovi. To byla moje největší chyba v životě. A kombo jsem teda na mě vymyslel dobrý. Piju. A piju. To bylo. No! Říkal jsem to. Tady to byla moje největší chyba v životě. Mám tě. Odd big sound. Yes, blízko. Tak to bolí, to mě bolí u srdéčka. Tohle to mě nebolí jenom u srdéčka, tohle to mě bolí u všeho. Celém jsem se aspoň trefil. Nam. Mám tě. Ale on mě má taky. Sakra, tady to je double trouble, to se mi vůbec nelíbí. Já nemám rád double trouble. Teď jsem ho trefil. Ratatatata. To mě velmi bolí. To mě nebolí jen u srdce. I duševně mě to bolí.
Ten tam neměl naběhnout. Aj tak, rajta, dneska se mi nedaří. Musím se trošku napít, protože hydratace je důležitá. Drinking time. Sice krátký drinking time, ale pořád je to drinking time, že jo? Já si asi vezmu svýho toho. Zkusím si vzít bariér a schválně něco vyspinu. Jestli vyspinu fakt něco jako hodně dobrýho, tak budu fakt jako rád a pochybuju o tom. Aha, dobře. Nevadí, zkusíme. Já jsem za Magma ještě nikdo nehrál. Teď jsem fakt jako zněl jak druhý bouchal, teď jsem zněl jak bouchal 2-0. Vypadá to zajímavě. Já mám Magmové 2, že jo, ale... Nebojte se, kašlu na to. Jako, je to dobrý, ale... Svoráček, ale epický fruity. Já jsem mám jediný dobrý epický fruit, tady je ten. Tady je string a ten taky není úplně vrcholový. Já vím, že bych si měl vážit toho, co mám, ale já upřímně jako moc nemám rád takové fruity. Co bude poslední, prosím, něco dobrýho? Byl rare? Ne, byl to gas. Byl to gas fruit, doslova. Swish fruit, Magma V2. Já bych chtěl Dark Quake, ale to nevadí. Dobře, tady to nevypadá úplně dobře, tak trošku se bojím o svůj holý život a nechce se mi vylízat ven. To je jediná věc, co teď chci udělat. Fakt se mi jako ven vylízat nechce, tomu věřte. Hodně silně tomu věřte. Ale budu muset vylízt, protože je content. Ne protože content, ale protože jsem se tady unesl k smrti, že jo. Nebo ta láva je víc realistická. Nevím. Artillery move. Artillerie, já budu tady tou pipekou jak Mario. Zajedu jak Mario. Čus bro, jak se máš, aha. Tak nic, tak se asi nějak nemáš. Ok, ty jsi Nika. I see now. To asi nebyla úplně chyba. Ale týpek má dobrý kombo. Trefil jsem ho. Jo, ale on mě taky. To bolí. Aj, tak rajta! Tak to ne. Tak to se mi nelíbí tohle. Ach jo, já si teď tady strapním, protože jsem úplně špatný a nejsem schopný doslova tady udělat nějaký pořádný výkon. Já si ho nechám schválně. Jako on měl ale méně životů než já, jak jsem to mohl, protože on měl Nika Free, aha. Boom! To jsem se dotrefil, paráda. Yes! I'm cooking him. Nebo upek. Když jste se divili, proč to dělám takhle jako z vrchu, tak protože to není vidět. A tohle se mi nelíbí. Pokud když slyším sorry, tak mám panický záchvat. Prostě to je panic.
je velký panic. To je velmi velká panic. Hihihihi. Jsem lávový hajzl. Dobrý den, seznamte se se mnou, já jsem lávový Jirda. Já jsem lávový Jirka a tak trošku vás chci zničit. Kdybyste mi to dovolil udělat, tak bych jsem byl velmi rád. 999 bounty, to je paráda. Tady to není paráda. Tady to rozhodně není paráda. Not anymore! Teď to zvítězila láva. Uj. Samozřejmě, že to byl ice. Ice to byl, nebo ne ice. Ice to byl. Neumím mluvit vůbec. Já mám takový pocit, že to byl Nika. Ne, to nebyl Nika, to byl něco horšího, to byl ten. Sweep ty. Aj tak, rajte, tak to bolí, to mě bolí u srdíčka. Už mě pustit? To mě bolí u srdíčka, to mě bolí u srdéčka, toto. Musím rychle zdrhnout. Ale ne, nerychlejší, co jen budu dělat? Umřít musím. Musím umřít prostě. Já přemýšlím, že bych to video už ukončil, protože co tady akorát strapňu. Ještě jedno člověka zabijem do prkený ohradži. Zkus mě. Try me. Je strefa. To nedopadne dobře. Aj tak, rajte, tak to se mi nepovedlo. K sebe to hodím? Ale ne, odskočil právě. Jak? Tak krata, tak to se mi nepovedlo. Ne, ošklivej. Já nemám stamku. Já prostě nemám stamku. Ne. Aj tak, rajte. To se mi nedaří, to se mi vůbec nedaří. Bum. A trefa, ale teďko musím zdrhat. Musím zdrhat tady hodně silně. Ale hlavně rychle! A do prkený ohrádky. Jsem mrtvý, no. Já se tady akorát strapňuju, já jsem fakt... Takže se tomu radši nebudu vyjadřovat, já nechci být fakt jako sprostej. A v mých videích fakt jako nehodlám být sprostej, takže... tak tady jako nebudu sprostej, že jo. Kdyby se mi to jako velmi hodilo, protože mám na to náladu, nebo ne, že na to mám náladu, ale prostě mám na to situaci. Drtím ho chudáka. Tak se tam smaží, I'm cooking him. Literally I'm cooking him. Umři. Ať tě odnese ohnivá příšerka. Ohnivá příšerka, to je dobrý název. Hele, vidím další oběť. Proč přede mnou zdrháš? Pojď sem! Pojď sem! Já tě tady nebudu honit přes celou mapu. Dělej! Střílím! Bum! Yes, trefa. Rajta. To je špatné, to je velmi špatné. Rajty, tajty. Aj ty tajty do kačenky. Do kačenky. To se mi nedaří, to se mi vůbec nedaří. Říkat jsem nějaký kraviny! To je v kačence toto. To je velmi v kačenkovském stavu.
To je velmi háj. Bum. Umři, kámo. Taky umři. No, já jsem tady reálně bugnul svůj láva. Kašil. Prkený ohrádky, to není dobrý. Já nesmím umřít, já nikdy neumřu a legendy totiž neumírají. Nebo myslím, že legendy neumírají. Teamers. Co ti na to mám říct, kámo? Jako bych ti třeba měl říct, že jsem to neudělal na schvál, ale to je asi špatný, to je asi ode mě velmi zlé. Ne. To mě velmi bolí, to mě velmi bolí, to mě bolí. Ne. Já umřu úplně sám, tady umřu. Do krku. Do krkený ohrady nebo něco, co jsem to chtěl říct, já nevím. Ale ne. Já se tady akorát strapňuju. Do krkený ohrady. Ne. Já jsem takový noob. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám video líbilo, tak mi můžete dát like nebo odběr a uvidíme se zase příště. Tak čau.